Milí přátelé, text na dnešní den budu číst z knihy Josue ze 24. kapitoly verš 14. A tam je výzva Josueho k národu. Ctěte Hospodina a služte mu oddaně. Odvrhněte bohy a služte Hospodinu. Josue má na mysli to, aby lidé odvrhli různé bůžky, které měly jejich okolní národy. A my si tak můžeme říct, no tak ten biblický text, který je určen na dnešek, je jednoduchý. My si žádné modly a bůžky nikde neschováváme, my s tím problém nemáme. Ale máme. A velký. Abych to ilustroval, dovolte, že použiju příklad z Tanzánie, protože tam jsem si to znova uvědomil. V Tanzánii jsem se setkal s tím, že lidé přírodních náboženství dodneška uctívají božstva, duchy, duchy přírody, duchy zesnulých tam v přírodě. Například se to projeví tím, že pod nějaký veliký, mocný baobab nebo jiný vzrostlý strom nosí nejrůznější dárky. Tu a přinesou hrnec navařené ryže, tady přinesou nějakou polévku, tady přinesou nějaké ovoce či kbelík medu, pěkně to tam položí pod strom, rituálně, s modlitbou, s velkým procesím. A doufají, že bohové jejich dary přijmou a že na ně shlednou a že jim pak dají zdraví, že jim dají dobrou úrodu, že jejich zvířata se budou hezky množit a že jim všem bude dobře. Co se ovšem nestalo? Jedním z výsledků misie je, že samozřejmě mnozí se obrátili k Pánu Ježíši Kristu. Ale mnohdy zůstalo úplně stejné myšlení. Já něco Pánu Bohu dám, přijdu na bohoslužbu, udělám nějaký dobrý skutek a doufám, že Pán Bůh se postará, že mi dá zdraví, že se postará, abychom měli dobré výnosy na poli a podobně. Vlastně se nic nezměnilo, jenom jmenovka na Bohu, kterému to dáváme. A v tom jsem si uvědomil, že ta výzva je aktuální i pro nás. Protože i nám se může stát, že Pánu Bohu sloužíme pohansky. Abychom z toho něco měli. Aby nám bylo dobře. Aby on nám dal své dobré dary. Ale křesťanství na rozdíl od pohanství není náboženstvím aby, ale je náboženstvím protože. My sloužíme Pánu Bohu, my ho milujeme, my ho nasledujeme, protože jsme poznali, kým on je. Protože jsme poznali, co on pro nás udělal. Protože jsme poznali, že on je dobrý, jediný, pravý Bůh. A to je rozdíl mezi pohanstvím a náboženstvím. A tak když tady Josue dneska volá, abychom odvrhli pohanské bohy, je to výzva, abychom my odvrhli ten pohanský přístup, kdy Pánu Bohu věříme, abychom něco získali. Ale abychom si znovu uvědomili, kým on je a nasledovali je, protože jsme se s ním setkali. A protože jsme v něm našli dobrého Boha. A to vám ze srdce přeji.